Takový. Tady je buď hráč, alebo zomboš. Podle mě spíš zombík. A to by bylo lepší, aspoň by se měl věci s ním. Ukaž. Pojď si zombíčku. Pojďte si. Pojďte vy dementi, pojďte. No. Hlavně na zemi nohu. To je nejhorší, když máš lowless. On nic nemá. Ty vole, já nemám žrádlo, já vdechnu. Taky nemám ty. Jdu jsem ho. Já se jdem zabít. Jo. Hej, čekaj chvíľku. OK. Tady se něco přijde. Jo, táto brána. To mi nevěří. OK, zavřeli jsme bránu. Počkáme, kým dojde Creeper. Jinak vás zdravím. Je tady česká o sorry. Mohli jsme něco najít. Česky nejsou. Ale je dobré, že se nespavnují ty hajzly zombícký. Zajímavé. Jo, Ok, jsem tady. okay. Našel jsem zatím čestku s drveným mečem, s 2 šípma a s vítem, jedným. 80 na mrakodrapě. Tady budou 3 čestky, kde jsou? Jo, tam vždycky, no. Ale jinak jsem čul, že když se spavneš, tak vždycky jsou tam někde skryté 3 čestky. Skryté, však. Tady jsou čestky. Jo. 3 to, no, už jich mám. To znáš, jo? A je brnění? Počkej, jdem se podívat. Nejlepší je, když máš kožené brnění, ty vole, a kamenný meč. Jakože to už. 2 jablka v jedné, v druhé polévka a miska a v třetí meč, 1 seno, 1 šíp a boty. Snažím vydat na nějakou věžu a budu věci. A to se dá. Jo, to je dobré. Trocha. Já jsem, jo, už máš štěstí. Myslel jsem si zlomil nohu. Kde jsi? Aby jsme se našli. Já jsem na mrakodrapě hore. Já mám slones, ne. To je nejhorší, no. To už není česká. To jsem vlastně byl. A nezahojí se mi to pomaly? Ty vole, proč se mi to nemůže zahojit? To musíš najít papír, teda blaze rod, víš, to je dlaha. Já vím. Paráčky se mi nachcetí toho dávat. Já si umru kam na jídlo. A zabije tě to? Myslím, že ne, keď máš. To ti tuším ostanou nějaké HP. Ano, ostatnou ti, no. Já skočím dole. Nemáš, já nemám. Tak umřeš, jak se zabije, no. Tak já jsem skočil dole. Shit, je to mám problém. Doufám, že mám problému. Kde to jsou? O, to je nějaké bludisko, to musí být čestka, ty vole. Jak se v čem mám zabít? Já jsem se spavnul někde. Hej, u mora. Jo, nevím, kde jsi. No tu je les. Tak zkus někde putováček. A víš, co je napad, že se ti nedobolí hunger bar? Jo.
Nemůžeš na ně trefit. Jo, zabil jsem ho mrtvou flash. Ale když ty zombíci nemají žádné věci, tak ti aspoň vypadne rotom flash. A tu je nějaký hráč. Já nebudu, má kamenný meč. Já jsem u toho, co... Zombíci, já se pokusali. Má botičky. Ano, botičky, ale mají dlahu. Musíme se najít, aby jsem ti vydal, jako máš slowless. Nemám, já už jsem umrel. Já jsem v té městě, co má z těch briků, ty strechy. Já jsem tam. Jo. Čemu je dobré toto, že to ne... Jo, to je dobré naštěstí, kámko, bys měl diamantové celé věci, diamantový meč prostě a pokusal by tě zombie. O, čestka. To nie. A neměl by si papír. No. Jo, máme 5 šípů a luk. To je dobré. Já si umru, protože jsem v tom flash. Jsem byl už, co? To jsem byl. Tohle. Čekáme si tady na smrt. Já mám brnění bagatě a bodky. Už tady jsou všade crafting table. To je dobré, keď no. Tento zombie se jakože se hodí. Potřebuješ... Podle dalšího do... OK, tak jsem skapal. Jo, můžem ohýlovat kamaráda. Jo? Ne, vyléčí otravu. Ještě jedna čestka, knihe koláč a toto.